Ahoj, kdo zdraví, pak tě vítám u dalšího videa na škále GameKeeper.cz. Tentokrát se jedná o trošičku takový speciální videjko, protože se jedná o video z NESCAR Game Technology Sneak Peek verze 2.0 a já už jsem na to tak nějak natáčel, jenomže jsem natáčel trošičku jiným způsobem, natáčel jsem totiž starší verzi a já jsem si tu hru už koupil prostě před hrozně dlouhou dobou, už vlastně když jsem na to natáčel. Tak to jsem musel přiznat, to jsem měl stažený, akorát potom vlastně, potom hned, co jsem se na to koukal, tak vlastně, když jsem se dozvěděl, že to hra s předběžným přístupem a že ji prostě dá vyvíjet, tak jsem si ji hned musel koupit, protože chci podpořit ten vývoj, protože to je úplně super. A myslím, že to nemusíme zdržovat, je to totiž moje druhý video na tohle sto a tady si tak nějak představíme všechny ty arkádové věci, co tady jsou a všechny jako, takový ty věci demoliční, derby a tak dále, co tady jsou. Jenom takhle na začátek bych chtěl říct, že tohle je jenom sneak peek technology, technology sneak peek, což znamená, že tam je prostě jenom tohle, že se tam ničí ty auto a takhle, jenom na otestování té technologie a té fyziky. A potom ještě k tomu vlastně, když si to koupíte na Steamu, já jsem si to koupil za nějakých 500 korun ve slevách a byla tam se na nějakých 33% a já jsem si to koupil právě za těch 500 korun a k tomu bylo vlastně ještě takový NESCAR Game Wreck Test, takže na to se určitě taky podíváme v dalším videu, ale to už necháme na dalším videu. Takže řízení je šipkama, jasně klasicky handbrake je space, reset car je E, jasně E, R, jasně, dobře, jdeme na to. Tak jo, start demo. Zase začínáme stejně jako předtím, jinak pokud zaregistrujete takový občas menší sekání, tak to je kvůli tomu, že to není úplně odladěný samozřejmě, protože jak říkám, je to technologický demo, technology sneak peek, takže to je právě kvůli tomu, takže jo. A jak vidíte, tak tady přibyl od té doby, co já jsem to natáčel, tak tady přibyl ten pavouček, na který se taky podíváme, potom tady přibyla ta vrtule, do který vlastně takhle můžete vletět, pokud se mi to podaří, já doufám, že jo, nepodařilo se mi to, dobře, to nevadí, to nevadí. Ale dopadnou jsem na kola, takže jedeme dále, se upravíme auto, paráda. Dále tady přibylo právě tohle z toho házení do toho koše, respektive vy se házíte do koše, což znamená to, že takhle vy vyletíte a snažíte se nějak dopadnout do nějakého koše a vlastně tím získat tak nějak nějaký body, jak vidíte, tak mi se to právě nepodařilo. Tak to zkusíme ještě jednou. Pokusím se to zkusit ještě jednou, spíš takhle bych to řekl. Potom si hnedka zkusíme toho pavouka. Já to takhle budu brát právě zleva doprava, že tady vlastně na levou budu brát, potom se koukneme na tu kouli, na kterou jsem se už koukal v tom mým prvním pohledu na tuhle hru, na tu technologický demo. Potom tamhle na levo, nevím co je, tam se ještě samozřejmě podíváme. Podíváme se tady na to všechno, takže tady si zase opět skočíme, budeme se snažit se dostat na nějaký slušný místo, to vypadá, že se dostaneme nahoru, yes! Jak vidíte, tak jsem tady a právě tady je takovejhle list, no a ten list vlastně způsobí to, teda měl by způsobit to, že auto bude nepojízdný a jak vidíte, jak to opravdu způsobit, já se, jo, shift je přední pohled, paráda, super, tak jo. Dále tady máme takovýhle skochánek, jak si můžete všimnout a to je vlastně v podstatě jenom to, že tady jedete. Tady skočíte do těch, ne budov, ale do takových krabic a snažíte se je buď přeskočit nebo se do nich trefit. Což jak vidíte, tak mě se právě teď nepodařilo se je trefit, podařilo se mi je přeskočit, ale to vůbec nevadí. Dále tady máme takovýhle nějaký, nějakou věc, já se na to hnedka podívám. Podívám se na to hnedka spolu respektive, pokud bych se tam teda trefil, respektive já jsem se tam trefil, ale nějak jsem to pokonil. Takže jdeme na to. Jo, oh shit, co to je, kámo, co to je, počkej, s tím se nepočítal, co to je? Já jsem myslel, že to bude jako normální nějaký, aha. Jo, koukám, že tady se asi nikam nedostanu, tak dáme reset. Jo, takhle, my tady máme, aha. To byl nějaký fakeový vjezd, my tady máme prostě projet tím stylem, že nemáme spadnout dolů, no, ale jak tak koukám, tak to je docela hardcore, jakože, ona ta cesta je trošičku skřivená, a je přesně dělána na šířku našeho auta, což znamená, že vy se tady v podstatě nemůžete otočit. Můžete, ale hodně těžce. Tak, my si to podaříme teda nějak tak projet. A zatím dobrý,
Ale nevím, jak to tady vede, jo. Tady si můžeme malinko rozjet, ale moc bych nedoporučoval jest tady rychle, protože to je vážně trošičku hardcore, jak jinak to říct, nevím. Tak, tady odbočíme doleva, paráda, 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 super. Jinak, tahle hra, aha, tam se měl přeskočit. Já jedu vždycky pomalu, jako s tím, že prostě tady, no dobře, tak teď se trošičku zdemolujeme. To mi čemu nevadí, já aspoň řeknu to, co jsem chtěl říct. Tato hra je vyvíjená vlastně od firmy nebo od společnosti, která udělala hru, určitě všichni znáte prostě Flatouty, závodní hra, to znají si myslím, že všichni PCčkáři, a jestli ne, tak je to určitě největší chyba ve svém životě, co jste udělali. Ne, to zase ne, ale je to vážně úplně super hra, tak pokud ji neznáte, tak si to určitě podívejte, ale pochybuji, že by ji nikdo neznal. Jak vidíte, tak tohle auto jako si myslím, vypadá to jako, že motor má. Podle toho zvuku. Ale když se takhle podíváme na to, tak jako asi to moc nebude reálný s tím jezdit ještě. Dobře, tak jo. My si teda resetujeme auto a celý si to takhle to. Paráda, takže jdeme se podívat na nějakou jinou akci. Aha, dobře, tam byl sráz, to nevadí, se auto nám to nic neudělalo, naštěstí je pořád pojízdní. Takže ta hra je vyvíjená společností, která udělala Flatouty, Flatout 1 a Flatout 2 a Flatout 2 Ultimate Carnage, mám takový jeden, že se to jmenuje. Flatout 3 už je od jiné firmy a je to úplně prostě něco jiného, je to úplně o ničem jiným, takže Flatout 3 určitě nedoporučuju, ale naopak Flatout 2, 1 a Ultimate Carnage určitě doporučuju. Takovýhle tyhle ty, myslím si, že tohle to všichni známe. Pokud teda znáte tu hru, tak určitě znáte i tyhle ty kladiva, nevím jak jinak to říct. Prostě tyhle ty tyče, které vás odrazí, to určitě asi znáte. Prostě tam najedete a oni vás odrazí. Rovnou se tady plynule přesouváme k pavoučkovi, který mě úplně těsně minul. To byl docela svek. Ne, fakt ne. Ale tady prostě tenhle pavouk prostě má, no přesně tohle. Má takovouhle funkci, že vás prostě jenom má takhle zdemolovat, odrazit, roztříštit a takhle, no. Takže my si tam ještě pod něj zajedeme. Jak vidíte, tak má docela dobrou latenci, v tom smyslu, že docela rychle ty hnáty svoje prostě používá ty hnáty svoje docela dost rychle. Takže my se tady zastavíme nějak pod ním. Já se teda o to aspoň pokusím. Tak, jo, tak teď mě vybrštil úplně někam úplně dopryč, ale jak to koukám, ale úplně dopryč, tady jsme začínali, sakra, pecka, a mám plochý auto a rovnou se plynule přesouváme tady tomuhle lisu, prostě to si myslím, že je jasný, tady prostě vyjedete prostě se zlisovaným autem, samozřejmě ne úplně, ale není to úplně 100% lis, který by vám z toho auto udělal prostě nějakou kuličku jako tamto, ale jak to tak vypadá, tak jsem tam předtím nejel špatně a opravdu by to z toho auta udělalo to, co samozřejmě nikdo nechce mít z auta. Dobře, takže tohle z toho by bylo tohle. Dále, co tady máme, samozřejmě, tak tady ta kule, jak jsem ukazoval, tak to je toto samý, akorát je ohraničený a potom tady jsou tři, teda koule, ne, kladiva. Potom tady jsou tři takovýhle kladiva, takže to si myslím, že nemusím prezentovat nějak, to si rovnou tam jenom ukážeme, takže tam prostě skočím a teď se mi to opět nepodařilo, teď jsem opět dopadnul na kola, co jsem rozhodně nechtěl. Kámo, ty chcípni, víš co? Já mám docela v háji už kola, jsem měl, takže jsem se musel opravit. Tak. Paráda. No, aspoň trošku mě to tak nějak zemlovalo tohlesto. Takže takhle, to by bylo tohlesto, opravíme se auto a... Jo, tady vidíte, že tady je nějaký skokánek. Já, abych řekl pravdu, tak nevím, co to je. Tady musíte asi prostě vědět, co nejvíš. Jo, takže na to se pořádně rozjedeme, ale. Dobrá, na to se opravdu pořádně rozjedeme. Oh, shit. Docela, jo, tak rovnou. Tak já bych to řekl spíš takhle. My se dostaneme tady nahoru. Kdo jste viděl moje první video z té hry, tak určitě je vám jasný. Prostě většina z těch atrakcí je vám jasných. A... myslím, že to pro vás je jakoby tak nějak ne úplně zbytečný se na to koukat, ale jakože to je úplně jakoby něco jiného, takhle bych to spíš řekl. Takže vlastně vám je jasný, co se tady bude dít. V podstatě a jednoduše tady jde o to, že vy se máte dostat sem nahoru a prostě jednoduše tady máte takhle sjet. No a takovýhle tyhle ty tyče, na který padáte, vás prostě budou drtit, dokud nespadnete úplně dolů. A potom vás to rozdrtí zem. Většinou se stane to, že to auto je nepojízdný, jenže tím, že já jsem se opravdu málo rozjel, tak to auto je ještě pojízdný. Sice,
V reálu samozřejmě zase úplně něco jiného, to by prostě bylo, to auto úplně už na paděru a to auto by nejelo v žádném případě. Ale jak tak vidíte, tak tady ta reálná fyzika nechci říct domakaná, ale myslím, že to je spíš jako buď schválně, že to tak udělali, buď, anebo to není dodělaný. Já se tady rozjedu právě na tenhle skokánek, protože mě by samotně zajímalo, co to jako má prezentovat, takže to zkusíme se tam rozjet. Já si myslím, že to je prostě jenom to, že tam jenom čistě prostě takhle nějak skočíte, že tyhle ty závody vám mají akorát překáže v tom a že jde prostě o to se dostat co nejvejš. No a potom následně takhle spadnout samozřejmě, no, tak to je o něčem jiným. Tak my se necháme takhle rozdrtit od země, paráda, to jsem vždycky chtěl, ty vogo. Jo, a teď jsme se právě resetem dostali sem, tak dobře, tak já to nechám spadnout samozřejmě. A potom se podíváme na další atrakci, která pokud se nemýlim, a teď jsem měl skoro čistý pád, pokud se nemýlim, tak by měla být... nevím, jak se to nazývá, ano, tenhle ten skokánek, přesně tohle. Takže se na to pořádně rozjedeme a v podstatě v tom skokánku jde o to, že tady máte srazit auto. O to tam nejde, ale já ho srazím. Tak, paráda, jestli jsem se taky rozdrtil, naštěstí já se můžu opravit na rozdíl od nich, takže super. Možná tam je taky nějaký tačítko na to, abyste resetovali všechny auta, co tady jsou, jenže to nevím, takže na to se můžeme když tak potom podívat. V podstatě jde o to proletět skrz ty barely všechny a je to opravdu, musím říct, že hardcore. Protože vždycky sejmete aspoň malinko nějaký barel a právě potom se stane přesně to, co se stalo teďka mně. Což je trošičku průser a problém, ale to nevadí. My si dále rozjedeme na toho z toho kolo, dá se říct, nebo tak něco, já si tady rovnou vyjedu. Dobře, tak to nebylo úplně v plánu. Chtěl jsem říct, že si vyjedu tohle z toho, ale jak to koukám, tak to bylo úplně čistý. Úplně čistě jsem to projel, až na to samozřejmě jsem tam trošičku narážel. Tak, já ho obrátím na kole, jestli se mi to povede. Jseš na kolech, kámo? Můžeš jet? No, vidíš to aspoň nějak. Jo, tak zase na střeše, to nevadí. Já se tady zase rozjedu, koukám, že tady je další nějaký auto. A vypadá podobný jako moje. Takže já se tady rozjedu na tohleto a doufám, že se mi to podaří to nějak projet, protože vypadá to, že ne. Super. No, prostě já si myslím, že to je úplně jasný, o co tam jde. Prostě tam jde čistě a jenom o to, že tam máte projet tím kolem. A za ním je takovýhle skokánek, kde vlastně potom, až pojedete tím kolem, tak budete mít plnou rychlost. A tady prostě máte přeskočit ty překážky v podobě těch krabic. Tak jo, kde jsme teďkon my, to se rovnou podívám. Jo, my jsme tady, takže já jsem říkal, že to budu brát zleva doprava, takže rovnou se podívám na ten skokánek, kde máte prostě vyskočit co nejvejš. Respektive prostě co nejvíc to jde, ano, přesně takhle, a schodí tyhle ty barely, co jsou úplně na vrchu. No a jak vidíte, tak jsem si tím úplně rozdrtil auto. Nevím, jestli když dám reset mýho auta, tak jestli se resetují i všechny ty atrakce, vypadá to, že jo. Což si myslím, že jakože domakaný, že se tím resetuje vlastně v podstatě celá mapa. Takže opět schodíme ty barely a pokud bude moje auto pojízdní, tak se rovnou podíváme na to, jak ty barely skončí, hlavně jak jsem skončil, já by mě docela zajímalo. No, super. Jo, vypadá to docela v pohodě. A tady nahoře vlastně spadly úplně všechny, což je super. Tak jo, jdeme dál. Další věc, co tady je, tak tady jsou odrážeče, takže já si počkám přesně takhle. Počkám si, mě to prostě jenom odrazí a v podstatě mě to odrazí do takovýhlech, ani ne tolik překážek, ale do takovýhlech, prostě do tohohle. To v tom případě to jsou nějaký válce nebo tak něco, ale v jiném případě to je něco úplně jiného. Jo, tak vypadá to, že já prostě tam ty jako nějak nezbořím, nevím, že si opravím auto, pokusím se tam nějak trefit šikovně, dobře, to se mi úplně nepovedlo, asi podívám, kdo padli. No, vidíte to, že prostě se mi nepodaří je schodit úplně všechny. Jdeme dál. Napravo teď tam máme nějaký krabice, což bude zase o něco jednodušší. Jak vidíte, tak prostě ty krabice už trošičku prorazím víc samozřejmě. Protože prostě krabice a betonový sloup je to úplně něco jiného samozřejmě, takže tak. Kámo, jeď víš co. Jo, jasně, já jsem tam zaseknutý, takže tak. Dobře, tak zase to resetuju. Tak, super, tady máme nějaký to vypadá, to vypadá na nějaký barely, jsou to barely, tak vidíte, že ty barely jsou zase o něco lehčí než ty ostatní věci.
Dál tady máme nějaký pneumatiky, to jsem nechtěl, tak tady máme nějaký pneumatiky a ty jsou úplně easy, prostě ty prorazíte v podstatě hned. No, vidíte to, že ty vám v podstatě nic neudělají, tam vám největší poškození udělám jenom ten pád a ten odraz samotný, ale jak tak vidíte, tak i tak mi to docela dalo zabrat. Hezký motor, kámo, máš kolo v motoru, víš co. Tak jo, dobře, já tady opět ztrácím tohle auto, protože potřebuje zřejmě pomoct. Tak, teď se mu trošičku pomohlo, i když nevím, jestli to bylo pro něj tak nějak zásadní. Dále tady máme takovýhle list, který je v podstatě to samý, jako jsem prezentoval předtím ten list nalevo. A jak tak vidím, tak tady je auto, který do něho chce, takže já ho tam strčím a strčím tam rovnou i sebe, pokud se mi to povede, ano. Akorát tam je trošičku těch válců, kterých vás válcuje malinko víc, no. Opravdu jenom malinko, ale jenom nespočetně málo. Já vám to ukážu, když se mi tam podaří nějak namířit kamera. Vidíte to, že tam těch válců je třeba 5 nebo tak nějak. Nevím přesně kolik, ale to nevadí. Tak, dále, co tady máme, je tato kladivo, u kterého jsem se předtím respawnul. Já tady tato auto nějak jako postrčím, protože nevím, co tam řeší, jako. Co jsi tam řešil, kámo? No už jedeš, víš co. Tak, kladivo, to si myslím, že je v podstatě na stejném principu jako ten pavouk tamhle napravo vzadu. Takže to si myslím, že není úplně nějaký hrozný, takže v podstatě se tady jenom schováte pod to kladivo a vlastně on nás bude mlátit, dokavať vy takhle neodletíte, přesně takhle. A teď se mi to zrovna docela povedlo docela dost pěkně takhle odletět, i když to auto není úplně rozdrcený. Ale to nevadí, to nevadí. Tak dobře. To kladivo si myslím, že není jako potřeba úplně nějak víc prezentovat. Dále tady máme takovýhle trojitej list, kde jsou vlastně 3 řady lisů za sebou. A myslím si, že to je 3 po 3, nebo nějak takhle. Jenomže tady je právě problém ten, že když vy se dostanete takhle, tak prostě pak je problém se dostat do toho dalšího, do toho dalšího lisu, no. Přesně takhle, no. Pecka, takže já si zkusím nějak tak, jo, aha, tak to jsem přesně nechtěl. To nevadí. Tak, zkusíme to nějak bokem třeba. Tak to je úplně ještě horší, tak se opravím a zkusíme tam zase bokem. Jo, bokem to vypadá dobře. Tak teď to zkusím předem, to vypadá dobře, super, teď mě to odrazilo úplně na začátek, tak to jsem fakt chtěl teda. Jo, teď mě to slisovalo ten jeden list dvakrát, pecka, tak je ze mě úplná kulička. Tak dobře, teď jsem kde, vůbec nevím teď kde jsem, a jsem na konci. No, tak takhle nějak probíhá list. Prostě jsem takhle slisovaný, no. Jo, já jsem ještě kousek v tom lisu. Jo, teď tady vysím, tak vidíte, to prostě takhle nějak probíhá list, prostě jsem slisovaný a tak, dobře. Tak, potom dále tady máme, co tady máme dále, my jsme se trošičku dostali dál o to, ale to vůbec nevadí, protože tady máme takovýhle kanon, který vás v podstatě vymrští do, hned uvidíte čeho, já vám to hned ukážu. Tak, tady, jo, jasně. Možná se ptáte, jak jsem to udělal, tak prostě pořád jenom mačkám Ečko na resetování, na opravu auta teda, takhle. Kapočkám až on vystřelí, abych se tam mohl naštelovat, tak přesně takhle. Tak, 3, 2, 1, teď. A, kousek, dobře. Tak vidíte, v podstatě vás vystřelí do těch překážek, jako vás vystřelila předtím, tam ta překážka, tam ta, co se vám ukazoval předtím, no. Takže v podstatě jde o to, že vás to takhle vystřelí a vy nemůžete nic dělat. Tak jo, takže jo, já jsem tam teď se mu nějaký sloup a to jsem přesně nechtěl, já jsem chtěl jít ještě jednu do toho kanonu a nějak tak ještě ukázat, co to udělá s váma, když vlastně vás to vystřelí po druhý, což je docela zajímavý, si myslím teda aspoň já. Jo, tak přesně to, co jsem úplně nechtěl. Tak, dobře, jsem tam takhle, když teď to nebylo úplně ideální, ale v podstatě vás to promrští skrz na skrz, že vlastně vy tam už máte prostě tu dráhu úplně hotovou a v podstatě tam nemáte žádný překážky, když se teda trefíte na ten stejný ten. Tak, tady v podstatě jenom schodíte teda z ty sloupy podpůrný těch barelů a to se mělo vysypat teda na vás, tak já to zkusím ještě jednou. Zkusím jít doprostřed, jo, tak to se mi úplně nepovedlo, jenže ty barely v podstatě vám nic neudělají, protože jsou lehký. A tak, no. Takže tak, myslím, že by to bylo účinnější, kdyby tam byly ty krabice, ale to ničemu nevadí. Tak, tady máme dále nějaký skokánek, který, abych řekl pravdu, nevím co, já vypadl mi asi tlumič, jak jsem tak koukal teďkon. Tak, já to zkusím ten skokánek, já se podívám, co to je. Je, tak to jsem přesně nechtěl, jsem zmáčknout R-ko. Jo, ten skokánek, jak to tak vypadá, tak se na ně trošičku musím rozjet, takže já se na ně trošičku aspoň rozjedu.
a podívám se, co to teda dělá. Vypadá to, že ten skokánek je prostě do těch takových baráků, nebo víte určitě, co myslím, takovýhle ty baráčky, no, co tady jsou na těch zemích a takhle, tak to vypadá, že tam prostě skočíte do nich. Jo, přesně tak. A v podstatě to takhle rozmixuje to, no, a vás to taky tak trošku rozmixuje, no. I když ne úplně tak hodně, ale ty baráky, jak vidíte, jsou úplně spolu zbořený, ale to nás netrápí, že ano. Tak já zkusím třeba, aby spadly na mě nějaký. Myslíte, že by to šlo? Províst nějak? Myslím, že ne, vypadá to, že ne, jakože abych řekl pravdu. Dobře. Jo, já chci něco zkusit, mě by něco zajímalo. Já zkusím to zbořit. Dobře, tak takhle, když pojedu takhle, tak asi to teda nezbořím, tak se trošičku víc rozjedu tak. OK, takhle to spadne na mě, to je OK. A když to resetnu, tak jsem v tom. Jasně no, já jsem právě myslel, jako jestli mě to hodí vedle nebo tak. Dobře, tak jo, tak to bylo jenom tohle. Dále tady máme takovýhle ty baráčky, které jsou v podstatě to samé, akorát jsou vedle sebe a ne na sobě a to nemáte prostě šanci projet, to je bez šance. Já se kouknu, jestli je tady nějaký skokánek na to. Vypadá to, že jo, tak tady zkusíme tenhle ten skokánek, který to vypadá, že je právě na tam ty baráky v řadě za sebou na zemi. Tak to zkusíme. Vypadá to, že můžete skočit i do tamtěch, ale my chceme do těchto z těch. Tak to zkusíme nějak tak. Jo, takže takhle přesně to funguje. Ale já jsem se málo rozjel, takže to nemůžu tak nějak tolik prezentovat, no. Dobře, tak. Zkusíme to ještě prorazit, abychom se dostali ven, jo. Takhle přesně jsem to chtěl. Dobře. Zařídili jsme, teda spíš jsme odřídili někomu barák. To jste vypadají, jo, to jste jsou úplně stejně, některý z úplně stejně těžce prorazitelný. Jo, tady je další kanón. To já bych řekl pravdu, tak to jsem ještě neviděl, takže to zkusíme. Takže se tady na něj tak nějak podíváme. Tak, paráda kanóne, tak mě vystrč. Jasně, aha! Jo, ten kanón je na tu poslední řadu těch baráků, už to chápu, dobře. Ale to je taky docela slušný, to mě taky docela slušně zřídilo. A k čemu je tohle? To jsou prostě jenom čistě a jenom barely? Vybuchující, jo takhle, no tak to je potom jiná. Tak se z toho zkusíme ještě dotknout, jasně. To nás prostě tak nějak jenom pochroumá. Tady to vypadá jako nějaký elektrický světla s nějakým tranzistorem či co. No tak to je v podstatě jenom asi ozboření a mělo to asi spadnout na nás. To nevadí, tady jsou nějaký cisterny to vypadá. Nebo neznám spíš lepší slovo než cisterny, teď si úplně nespomínám. Jasně, tak to vypadá, že to spadne. Jo, aha, dobře, tak to už je trošičku víc drtivý, dobře. Takže to by bylo, potom tady jsou vlastně na skládání vedle sebe jenom barely. Barely, jasně, potom ty sloupy, no tak to musí být docela něco, jako tímhle s tím projezd, to musíte tady být asi fakt hodiny. Protože jak jsem tak teď koukal, prostě jsem projel jeden sloup a to jsem byl aspoň trošku rozjetej, takže by mě zajímalo, jak dlouho by mi trvalo projet to úplně celý. A radši to ani nebudu zkoušet. Jo, teď se zase rozdrtil jenom jeden paráda, tady jsou asi gumy naskládaný vedle sebe, tak to možná projedu naraz. Jo, přesně tak, tak to projedu najednou, protože, jak říkám, ty gumy jsou jakoby nejslabší. A jo, tady to je v podstatě jenom nějaký kruh, který máte asi tak nějak zbořit. Dobře, dále tady máme, jak jistě víte, asi největší věc na tomhle tom, co se rozlohy týče, takovouhle dráhu, tak my si zkusíme zajet. Jo, tady mi to ukazuje, že máme tady doprava, takže to zkusíme. Já to zkusím teda nějak projet a vidím, jak mi to půjde, já pojedu, ale tady jsou oblaky. Tady uvidíme, jak mi to půjde, protože, abych řekl úplně upřímně, tak nevím, protože vím, že v tom předchozím to taky bylo, ale v tomhle tom, abych řekl pravdu, tak nevím. Takže to nějak zkusíme projet, jak říkám, a tady je zase cesta dolů, paráda, super. Zatím to vypadá docela lehce, ale samozřejmě nic není tak, jak vypadá, takže hlavně teda v té hře. Jo, a tam vypadá, že nějaký skokánek, takže to vypadá, že když my se dostaneme dolů, takže tam nějak skočíme. Jestli nemýlím-li se. Tak jo, tak to zkusíme. Tak, tady projedeme. Jo, a tady to vypadá, že se máme nějak dostat. Oh shit, jo, dobrý, jsem tam, paráda, jo, libově, jo, super, tak, dobrý,
Tak jo, tak to jsme nějak projeli. Tady vypadá, já jsem myslel, že to skončí ta dráha tak, že vlastně najedete na ten skokánek a ono to tak není, tak já zkusím k čemu ten skokánek vůbec je, jako kam míří, na nějakou atrakci nebo tak. Vypadá to, že jsem na něj trošičku šikmo, ale vypadá to, že mu v podstatě jenom prostě jde o to, abyste skočili skrz tu dráhu do těch baráků trošku i možná, no. Jo, to bude ono. To bude ono, dobře. Dále jako poslední ne, jak to tak vypadá, předposlední možná. Tady máme nějaký takovýhle skokánek, který, abych řekl pravdu, tak nevím k čemu je, takže ho zkusíme. Tak, já si tady zase tak nějak otočím. Super. Dobře, trošičku driftíky. Jo, to vypadá, že to je v podstatě, že jedete po tom skokánku nahoru a vyskočíte jenom nahoru, ale zkusíme to určitě, protože mě to samozřejmě zajímá. Popravím si auto, meniokra 5x, tak, paráda, a skočíte. Jo, tak to nebylo úplně nahoru, bylo to i trošičku dopředu, ale to nevadí. Já nechám radši puštěný plyn. Oh, shit! Oh, kámo! Tak to je libový. No ne, ty brzdový destičky, ne, to je libový. Tak to bylo libový skok. Jo, tak to se mi hodně líbilo. Tak buď to mysleli tak, že skočíte do těch baráků, anebo do těch baráků, které jsou na zemi vedle sebe, no. Jedno z toho si myslím, že určitě, protože to bylo na to namíření. Tak, já se tady tak nějak projedu. Jo, a měl bych už zabrzdit, to bych nenaboral ty stěny. Tak, a zkusíme tamhle ten skokánek, to je v podstatě o tom proskočit tím okýnkem, který si myslím, že byl dřív předtím tam, kde je teďkon ta dráha, taková ta koulová. Oh shit. Tak to se mi úplně nepovedlo, tak to zkusíme znova. Jo, nás to hodí sem, aha. Tak to zkusíme druhou stranu, jestli tam teda skokánek je, ale vypadá to, že jo. Pokud by se teda tady takhle, jasně. Buď to mysleli tak, že to mám takhle proskočit, anebo to mysleli tak, že to mám jakoby přímo do toho už najet. Tak to zkusíme každopádně v obojima stranama, jak vidíte, tak proskočit mi to prostě nešlo, protože jsem prostě lama. Takže to zkusíme tohle s tou stranou. Jo, najel jsem opět docela špatně. Což není zrovna dobrý, protože prostě to není dobrý. Tak, super, takže tady tak nějak se zkusíme proskočit. Tak to je easy, zrovna, ale jak říkám, prostě když budete chtít proskočit, já zkusím ještě tohle. Když budete chtít proskočit, samozřejmě to prostě nejde, to je nemožný snad, jako to já nechápu to. Když budete chtít proskočit, to jsem vám ještě neukázal, na to jsem zaplnil, to se omlouvám, ale já bych chtěl ještě jednou teď zkusit to kolo, jak jdete do, jakoby, jak se obrátíte z hůru nohama. Tak se pořádně rozjedeme, nebudem tam najíždět čikmo, protože to je o to horší, musíme tam najít rovně doprostřed. Tak, už tady zabrzdíme, protože tady už je hranice. A to nás potom hodí jakoby tam, kde jsme začínali, takže tam nějak musíme najet, nějak tam najedeme prostě rovně. A když vidíte takhle, když si opravuju to auto, tak třeba na to kladivo, když se podíváte, tak jakoby jak se v Polskách buguje. Ono se nebuguje, ale jde o to vlastně, že se resetuje ta mapa. Takže tak, no, takže tam, teďkon bychom tam měli být v pohodě. Ne, sakra, jak to? Tak já to musím najít na ten levý okraj tím pádem. Na ten levý okraj, OK, tak já se tam zkusím naposledy projet. Zkusím to naposledy teda spíš zajet, abych to řekl úplně dobře. A doufám, že teď konce mi to už povede, protože mě to docela zajímá, jak to teda tím pádem, ne úplně jak to funguje, ale jak to spíš zajet. Jak tak koukám, tak jsem všechny atrakce, co tady jsou, prostě vyzkoušel, takže určitě, jo, tamhle koukám na nějakou, co jsem neukázal, jo, to jsem ukazoval, jo, to je ta dráha, jo, super. Takže určitě, pokud se vám ta hra líbí, tak určitě ji podpořte tím, že si koupíte na Steamu. Nevím, kolik to stojí ve slevě, já jsem to kupoval ve slevě asi za 500, tak jsem říkal na začátku videa. A vypadá to, že v pohodě, vypadá to, že v klidu, vypadá to dobře, ne! Ale dal jsem to a určitě potom bychom určitě skočili i tam ten skokánek, co je zatím, takže super. Poslední atrakce teda, co jsem vám ještě neukázal, tak jsou to ty vymršťovací, neznám, teď si nemůžu vzpomenout, péra. Samozřejmě myslím jako vymršťovací péra, jako... Určitě víte, co myslím, prostě, ne péra jako péra, ale jako pérka. To oboje má dvojí význam, no to je jedno. Prostě takovýhle vymršťovací, já vám to hnedka ukážu.
prostě takhle tady stojíte a ono vás to vymrští prostě do vzduchu. Mě nejvíc baví vždycky, když se třeba dáte trošičku na bok. Jo, no nějak takhle úplně ne, takhle úplně jsem nemyslel, ale když vás to prostě potom i přesto, že jste se vymrštili prostě na bok, takže vás to vymrští i tak na kola. To mě úplně nejvíc baví. No, nebo takhle se otočit, nebo takhle udělat salto, no. To je super, to se mě vždycky prostě hrozně bavilo, prostě takovýhle jakoby fuzgach challenge v tom, abyste prostě i tak dopadli na kola. Takže to zkusíme úplně takhle na kraji, abychom byli. Třeba se nám to podaří. Skoro. Tak já tady počkám, až mě zase něco vymrští. Tak. Zase skoro, ale tady nic neto, nevymršťuje, tak jo, vymršťuje, aha, ono se to střídá, jo, takhle, dobře, tak to je pro mě novinka, abych řekl pravdu, tak, super, dobře, to není moc super, protože to auto moje vypadá úplně otřesně, tak a tady zkusím být takhle mezi tím, schválně, jo, tak to mě moc nevymršťilo, to bylo skoro jasný, že dopadnu na kola a teďkom to bude zajímavý, jo, úplně přímo na střechu, dobře, tak jo, úplně přímo na střechu, paráda. Tak, co bychom se ještě mohli zkusit? Já jsem neukázal to kolo. Jo, to já jsem neukázal to kolo, vidíte to. Aspoň jsem se na to vzpomněl. Kdo jste čekal od začátku tohohle z toho videa, že se na to po... Oh shit, co to bylo, kámo? Já jsem doufal, že to projedu čistě, že mě nic nesejme z toho pavouka, ale vypadá to, že ne, vypadá to, že to je nemožný. Jo, opravdu to je nemožný. Jo, tak vidíte živýho pavouka fakci. To je super, kámo, to je skvělý. Wow, kámo, taková placka, myslíte, že to pojede, já to zkusím. Nepojede to. Dobře, já se tam teda pokusím ještě projet, ještě jednou. Yes, projel jsem, paráda. Tak, já vám to teda, to kolo ukážu, říkám, kdo jste čekali od začátku, ty vole, kdo jste čekali od začátku to, z toho videa, že se na to kolo podívám, tak jsem vám omlouval, že jste čekali tak dlouho, bohužel jsem se na to vzpomněl až teď. Za to se ještě jednou omlouvám, ale zase jsem spadnul, pecka. To jsem úplně naplánováno neměl, abych řekl pravdu, já se musím rozjet už přímo venku, takže vlastně nemusím, já tady můžu jezdit tak trošičku takhle dokola a tím se vlastně rozjedu a potom jenom změním tu trajektorii. Jo, ale koukám, že už teď se to trošičku to auto rozbíjí, takže já už to změním teďkon, že pojedu úplně dolů. Tak a teďkon bychom možná už mohli vyjet. Jo, skvělý, takhle se nám to povedlo, tak, super, super, jestli se vám z toho točí hlava, tak se omlouvám, tak, super, dobrý, paráda, tak, to je skvělý, takhle, no, tak v podstatě tohle to je to kolo, no, a takhle potom narazíte, no, a potom už se nerozjedete, jako, pokud teda to, tak jo, takže tohle to by bylo tak nějak, asi tak nějak všechno, protože, jak vidíte, tak víc atrakcí tady není, já se tady nechám opět rozmrštit, všechno. Dobře, takže já se tady s vámi rozloučím. Určitě, jak říkám, pokud chcete podpořit vývoj téhle hry, kterou dělá, jak podotýkám ještě jednou, firma nebo společnost, nebo prostě herní vývojáři, který dělali hru Flatout 2 a Flatout 1 a Flatout Ultimate Carnage, tak určitě podpořte to tím, že si koupíte na Steamu tuhle hru s předběžným přístupem. Dostanete potom vlastně ještě to, že tam budete mít takový závody, na který se podíváme ještě v jednom nebo dvou videích. Takže já si myslím, že to nemusíme prodlužovat, rovnou se s vámi rozloučím. Pokud se vám toto video líbilo, určitě ho hodnoťte lajkem. Pokud byste chtěli být informováni o další videí, tak dejte odběr, subscribe, já se nás budu těšit na naše videí. Napište mi nějaký hezký komentář, určitě mi napište, jestli si plánujete tu hru koupit, protože by bylo super, kdyby tam potom už byl multiplayer v té koneční verzi a že bychom se třeba zahráli spolu. Takže já se s vámi budu těšit, a se na vás budu těšit a loučím se s vámi. Adios.